Dobrý večer, je středa a to je přesně ten den, kde se vám může díky několika uhodnutým číslům absolutně změnit život. Ostatně, to se u nás děje velmi často, vítejte u Sportky. Na úvod se ještě trochu rozhýbeme, ukážeme si, jak je sport důležitý pro děti. Třeba takový bikros, mám s ním osobní zkušenost, mnoho let jsem závodil a tak dobře vím, že je to sport, který je pro děti velmi zábavný a vhodný. Bikros dává také velmi dobrý základ do dalších cyklistických disciplín. Tady je reportáž. Právě se nacházíme na bikrosové dráze v Řepích, kde jsme se byli podívat na to, jak se připravuje na sezonu juniorská kategorie. Bikros je pro malé děti úplně nejvhodnější začátek cyklistiky, protože rozvíjí rychlost, techniku, výbušnost i závodního ducha. Po bikrosu můžou přejít na jakoukoliv cyklistickou disciplínu, horský kola, silnici, cyklokros, cokoliv. Je to dobrý základ. Pro začátek je potřeba pořídit jakýkoliv kolo, radši menší, a určitě helma, nějaký základní chrániče, rukavice a najít si dráhu v okolí, kde se organizují nějaký tréninky. S vyhledáváním bikrosové dráhy či klubu vám pomohou stránky sportvokolí.cz, kde mimo jiné naleznete i mnoho dalších sportovních aktivit pro vaše děti. V klubu máme přes zimu tréninky v tělocvičně a podle možností potom tréninky startů na tréninkové startovní rampě v hale. Když se blíží sezóna, vyrážíme trénovat do Itálie, do Francie, podle možností a podle ambicí závodníků a rodičů. Dětské kategorie může zvládnout každé dítě. Jak se to pak dál vyvíjí, už záleží. Někdo je víc závodník, někdo míň. Pokud to není takový závodník, aby zvládal bikros, může přestoupit právě na jinou disciplínu, která není tak náročná, se týče závodních ambic a dravosti. Zbývá nám už jen popřát mnoho vydařených startů ze startovací rampy a co nejúspěšnější sezónu. Saska se prostě snaží vést děti k pohybu. Pojďme se podívat na dnešní super jackpot. 143 milionů 400 tisíc korun. Dnes máme už 18. den měsíce května a za malou chvíli se dozvíme, jestli jste vsadili ta správná čísla. Tady je první tah. První míček a číslo 44. 3. 19. 31. 23. 26. A dodatkové číslo je 7. První tah už je minulostí, pojďme se podívat na druhý tah. Nejen druhý tah, ale celé dnešní losování samozřejmě kontroluje notář. No a společně čekáme, jaká čísla vlosujeme ve druhém tahu. 45. 12. 11. Věřím, že radost vám udělá i číslo 37, 43, 47 a dodatkové číslo je 29. Čeká nás třetí losování, je tady šance. Už dlouho nám nepadl super jackpot, třeba se tak stane právě dnes, ostatně o tom rozhodne i šance. 714, 562. A tady už je tabulka výher. První tah, nejvyšší výhra přes 23 tisíc korun. Druhý tah, přes 24 tisíc korun. A pozor, je tady šance, krásná výhra přes 4 miliony 350 tisíc korun. O jaký super jackpot hrajeme příště? O rovných 147 milionů korun. Vám všem krásný večer.